Takže, dobrý den, dobrý večer. V první řadě bych chtěl pogratulovat domácím k výborné sezóně, který zakončil dneska vítězstvím. Co se týče toho utkání, těžko se mi o tom mluví, protože ten výsledek to devalvoval, ty moje slova, ale to utkání mělo nadprůměrnou úroveň, mi se líbilo a myslím, že jsme tomu k tomu přispěli. My hlavně v první půli jsme byli aktivní, fotbal nahoru dolů, jak od nás, od Olomouce. Říkám, mně se to utkání líbilo, až na to, že my jsme byli neproduktivní. Ve druhé půli jsme prospali trošku začátek, přestože tam nějaký tlak byl, ale v těch protiútocích nás Olomouc trestala. V jednom případě jsme nedostoupili rychle k hráči a dal nám krásnou branku z dálky. Mohli jsme se do utkání paradoxně vrátit, při té penaltě neproměnili jsme ji opakovaně už minulý utkání. A ještě byl tam nějaký pětiminutový tlak bez gólu. Pak už úroveň toho utkání poklesla, domáci si to drželi a zaslouženě zvítězili.